Tárik. Tak to polož někam. Tak, někam tady. Ještě si dej jedno. Tak, tady má Tárik. A myslím, že to máte skoro stejný. Akorát Matyáš tam má mlíčko ještě v tom. Tak si ještě? Jo? A teďko Tárik, jo? Hele Matyáši, sedni si. Se bojím trošku, že spadneš. Sedni si pořádně. No a dej si ještě. Tárik, nedávej mu to. To ne. Hele, tady máš popálení dál. A teďko Matyáš. To je velká pusa. Správně. Táriku na. Hele, Maty, chceš ještě? Ne. Si musíš vyndat. No dobře. Tárik říká za Matýska, že ne.